Není to příliš nakonec kruté, nemyslím tím 0-3 na zápasy, ale myslím hlavně ty dva poslední výsledky 0-10 doma z vašeho pohledu, teď 0-11 tady v Havířově. No tak dalo by se říct, že tady těma zápasama jsme si vlastně tu celou sezonu jakoby zkazili. Nerozloučili jsme se vlastně s tou sezonou důstojně. Dá se říct, že až takhle velký rozdíl byl výkonnostní mezi těma oběma celky, anebo už tom hrála roli psychika, že doma po dvou třetinách 0-10. Samozřejmě všichni to jsou jenom lidi, nikdo to nejsou stroje, takže i ta motivace cokoliv s tím výsledkem udělat je slabší. Tady navíc nástup do zápasu, druhá minuta 0-2 z vašeho pohledu. No, myslím si, že to rozhodl ten první zápas, kde byly nějaké ty šance na to vlastně ten první zápas vyhrát a určitě by se ta série vyvíjela úplně jinak. No. Ale máme celou sezonu problém s tím střelit více gólů. To se ukázalo i v tom prvním zápase tady, když těch šancí s takovým soupeřem, jako je Havířov, je málo, tak by se měli proměnit, že? Aby vlastně byli schopni další zápas tomu Lančatu zdorovat. Co se tam u vás stalo dneska v tom začátku utkání, kdy jste opravdu ve druhé minutě prohrávali 0-2 a přitom i každému pololajkovi bylo jasné, že rozhodující nebo hodně určující bude buď vstup do zápasu, anebo ten první gol, zvlášť po tom vašem výprasku tam doma. Přesto nepovedlo se. Přesně s tím jsme do toho zápasu šli. Byly to hrubé individuální chyby, které nás srážejí do kolen, dalo by se říct celou sezonu. Ale máme strašně mladý mančaft, který hraje playoff vlastně poprvé a určitě to kluci v hlavách měli, atmosféra, to všechno se na tom projevilo. Vy jste říkal, že ty dva poslední výsledky 0-10 doma, 0-11 teď hodně pokazili váš dojem ze sezóny. Přesto ale čísla mluví jasně, vy za 3 roky, co hrajete druhou ligu, jste se dostali poprvé do vyřazovacích bojů. Dá se teda mluvit pořád ještě jako o zklamání, anebo to je jenom takový krátkodobý věm, který přebolí a nakonec se to bude hodnotit ve Frýdku místku úspěšně? Tak určitě to je úspěch, postup do toho čtvrtfinále, ale říkám, tady ty dva zápasy snad ani neomluvitelné. Vy jste vždycky střídali gólmana Lánička, jak tady v prvním duelu, tak potom ve Frýdku místku. Dneska je to taková možná trošku perlička, že navzdory tomu skóre zůstal v brance až do konce, i když šlo na něm vidět na tom postoji, že je hodně demoralizovaný. Dneska tam nebyla nějaká touha ho vystřídat? Po případě proč? Chtěl určitě dochytat tu sezonu. Nechtěl utéct brány a říkal už před zápasem, že do toho, že tam zůstane celé utkání za jakéhokoliv stavu. Chtěl určitě sezonu dochytat. Určitě chtěl, aby to dopadlo jinak, ale bohužel. Určitě nepomohli mu hráči. Zkrátka těžko z toho hodnotí tady ty dva zápasy. Dobře, díky moc. Tak, děkuji. Naschledanou.